Kromě střechy nad hlavou pomáhá mezříčské občanské sdružení Pod křídly najít mladým lidem i práci. Od podzimu loňského roku úzce spolupracuje se Zlínskou vzdělávací agenturou při pořádání rekvalifikačních kurzů. Je to projekt, který se jmenuje Tam za řekou čeká život a týká se rekvalifikačních kurzů právě pro klienty domů na půl cesty. Jednou z prvních, která nabídku využila, je Petra Bártová. Jsem nezaměstnaná rok a půl a řešila jsem to tak, že jsem si našla rekvalifikační kurz pečovatelku o děti. No a už ho mám vlastně jakože ukončený a teďka čekám jenom na práci. Dvouměsíční rekvalifikační kurzy nabízejí širokou škálu oborů. Moje cesta byla ze strany paní Smrčkové rekvalifikační kurz na svářečák na metodu MAG. Se svářeckým kurzem se dá uplatnit, protože nedávno jsem dostal nabídku na práci do jedné firmy tady v Almezácké. Absolvoval jsem rekvalifikační kurz kuchaře čišníka. Vidím, že bych si tím pádem mohl udělat výuční list a po případě nástavbu na barmana. Náklady na kurzy jsou hrazeny z Evropského sociálního fondu z projektu Rozvoj lidských zdrojů. Je to právě ta výhoda, že jsou bezplatné, takže opravdu jim to hodně pomáhá, protože většina žije ze sociálních dávek a dovolit by si to nemohli. A prozatím nám prošlo takových 29-30 vlastně klientů z našich 43, které momentálně máme. Občanské sdružení Pod křídly má 4 domy na půl cesty ve Valašském Meziříčí, 2 ve Zlíně a 1 ve Vsetíně.